You're listening to the Slow Czech podcast. Learn Czech fast, slowly, with lessons, stories and interviews with today's host Eliska. Víš, co to jsou kompenzační strategie? Myslím, že ano. Jen nevíš, že se to tak menuje. Tak určitě dnes dobře poslouchej protože dnešní epizoda bude plná dobrých typů. No, tak jdeme na to. Tak, mám pro tebe pět kompenzačních strategií. Kompenzační strategie je strategie nebo způsob, jak zůstat v češtině, když nevím nějaké slovo. Nechci to říct anglicky, nebo jiným jazykem, chci mluvit pořád česky. A nejdřív ti řeknu, jaké strategie můžeš použít. A na konci pro tebe mám aktivní trénink. Takže první strategie je popsat, co to je. <títmavý> to znáš. Takže například neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro strom. Tak řeknu, že to je zelené a hnědé a je to v lese. Nebo neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro osel. Tak řeknu, že to je malý líný kůň, který dělá i a i a plus minus. Takže první strategie popíšu to slovo a použiju slova, která už znám. Druhá strategie to je ukázat. Je těžké dát příklad v podcastu, ale když neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro ucho, tak ukážu na svoje ucho. Které je na hlavě. Nebo když neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro pásek, tak zvednu tričko, dám tričko nahoru, zvednu tričko a ukážu pásek, který mám na kalhotech. Takže druhá strategie ukážu na tu věc. Je ukázat, já ukážu na tu věc. Třetí strategie popsat skupinu. To je super strategie, ale musím znát dost slov. Když neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro nábytek, tak řeknu, že to je židle, stůl, skříň, komoda, křeslo. Nebo neznám, nebo nemám teď na jazyku slovo pro nápoj, tak řeknu, že to je voda, kafe, kofola, Coca-Cola, juice, čaj. Takže třetí strategie popíšu celou skupinu pomocí více slov. Tak čtvrtá strategie je použít opak. Opak neboli antonymum. Toto je další jednoduchá strategie, protože nepotřebuju mnoho slov. Nepotřebuju hodně slov. Potřebuju jenom antonymum neboli opak. Například, když neznám, nebo nemám teď na jazyku slovo pro bílý, tak řeknu ne, černý, ale bílý. Nebo. Když neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro mladý, tak řeknu ne starý, ale. <hý> Takže čtvrtá strategie, řeknu opak. Pátá strategie, řeknu, co to není. Tak, pátá a poslední strategie, tahle je podobná, třetí, strategii, protože potřebuju více slov. Ale neříkám, co to je, ale to, co to z celé skupiny není. Například, když neznám nebo nemám teď na jazyku slovo pro strejda, tak řeknu, ne děda, ne babička, ne maminka, ne tatínek, ne teta, a tak dále. <laughs> nebo lepší příklad? Když neznám, nebo nemám teď na jazyku slovo pro hovězí, tak řeknu um, ne kuřecí, ne vepřové, ne telecí, ne jehněčí. Hovězí, jo, hovězí. <laughs> Takže poslední a pátá strategie: řeknu, co to z té skupiny není. Tak, a teď zkus aplikovat teorii. Mám pro tebe pět slov a ty budeš přemýšlet, pauzni neboli zastav podcast a opravdu řekni nahlas, jak to slovo vyjádříš, to je to express, how you express, jak to slovo vyjádříš pomocí jedné z pěti strategií. Takže, První slovo je zvíře. Pauzni podcast a přemýšlej, jak vyjádříš slovo zvíře pomocí tvojí češtiny. Ne pomocí angličtiny jako animal. <laughs> okay. Tak co, hotovo? <laughs> Můžeš například říct Mm, je to kočka, pes, osel, slon, kuň, žirafa. Tak super, dobrá práce. Druhé slovo je slovo rýže. Jak vyjádříš slovo rýže, když ho nemáš na jazyku? Tak co, hotovo? <laughs> Můžeš říct například, není to kuskus, není to Nejsou to brambory, nejsou to knedlíky, nejsou to hranolky. Super, skvělá práce. Tak, třetí slovo je palec. Palec to je ten velký prst na ruce. To je palec. A jakou jinou strategii můžeš použít? Tak co? Já Osobně bych řekla, nebo já řeknu, nic, neřeknu nic. Já ukážu na palec. Ukážu na ruku a ukážu na ten velký palec. Tak čtvrté slovo je sůl. Hm? To je jednoduché, ne? Tak co, hotovo? Můžeš říct, že to není cukr. Ale je to sůl. Tak a poslední a páté slovo je Praha. No, to myslím je taky jednoduché. Můžeš říct, že je to hlavní město České republiky. Praha, jo, je to Praha, super. Tak co? Dobrá práce, jak to šlo? Tohle může být super hra nebo trénink, když chceš mluvit víc česky, ale nemáš s kým. Vem nějaké slovo a mluv sám nebo sama se sebou. Jestli ti to pomáhá, napiš nám do komentáře na webu slowcheck.com. Budeme fakt rádi. Ale jestli chceš profesionální lekce, kde můžeš mluvit víc a s živým člověkem, můžeš mít lekce s jednou z 21 lektorek slouček. Jo, jo, slouček je větší a větší. To je fakt super. No, a to je dneska všechno? Měj se hezky, uč se česky a čau. Thanks for listening to our podcast with Lishka today. Go to slowcheck.com to get more of our great content and check us out on YouTube, Facebook, and Instagram. Ciao!